Rudo, jsi slabý. Slabý. Zasutíka. S tebou! Já s tebou Kurva, nevím, mají trenky cenu, ty vole, nebo nemají trenky? Mají cenu, mají strašnou cenu, hej, Rudo. Mají strašnou cenu, já si takhle nevím. To má pochválí, jako. Mě by zajímalo, proč já jsem se takhle skurvil tu nohu. Ale tomu 11, já nevím, co matka měla. Proč jí volám v 9 hodin, když bylo 11. Ty dva, Štěpáne. Jirko, no to děláš srandu, ne? Přijme, Tak mi to dázej na tu moji topinku, ty dva zmrazlavý trenky, ty vole! Děláš srandu, ne? Spalíme si kročasy. Jestli to bouří, někdo to bude. Já do toho klidně půjdu. Já bych jak je to točil. Kumu! Já srandu, ne? Jirko! Nehraj Ty tam nic. vaříš! Jirko! Ať tam nic nehraje. Jirko, já už se těším, až tohle to budu vyprávět v noučatu. Tati, já tam chci. To je páreček, můj. Ten v tom iPhone. iPhone škrtnul okren. Můžu ti ho posunout? Je tam nějak výrazně vadě na tom. Dej tam nějaký CDčko. Ale to vám dával tak 20 vteřinami. To je bomba, ty vole. Tak to mi dělá prdel ze mě, ty vole. Kdo? Michala, vole. To mrzká. Trčel, klíče máš u mě ve schránce, já nejsem doma, jsem u našich, mám velkou horečku, Lukášovi jsem to psala už ve 3 hodiny. Takže jestli bude zamčený schod, tak mu poděkuji a on nemá klíče hlavně. On říkal, že je má ona. Satane. Tak jako já nevím, jak já se dostanu. Já jsem požer, vole. A vy jste dneska u nás nebo u vašich? Pojďme se obít, Rudo. Ale hrát se tady s těma trenkama nebo jako to běsnou? Rudové trenky byly tamhle ve ohni. Natočil to. Neházej to tady bylo, neházej to tam. Při mým přenosu to mám. A ještě furt ten příběh přenos. Ještě neskončil. Tak je v sachu, jak se. Tak si to natoč. Krásné nový. Ruda má nový trenky. Publika. Darek Vrána. Volno, řekni nám něco. Děkuju! Ruben, řekni nám něco. Tak do prdele kolme. Spokojený. Vypadají úplně stejně jak lesí Petr. Rudo, řekni mi něco. A prostě řekni něco jiného, než jdi do prdele, prosím tě, protože všichni mi říkají, jdu do prdele, ty vole. Ale já jsem ti povídal. Sučku, řekni něco. Změna, kolik je změna? Segra, řekni mi něco. Rudo! Rudo, ale není škoda. Ty jinak to no. Tak Štěpáne, řekni mi něco. já nevím, jak teda patří, ale... Včera jsme se všichni představovali jako alkoholici, pamatujete? Čuráci, tyhle trenky jsem miloval, vole, od svých nějakých, vole, 20 let. Štěpáne, řekni mi něco. Je to Štěpán, je to alkoholik a... Štěpán, alkoholik. A teď zahraje. Štěpán a Sáša, to jaký mazlivý. Teď zahraje můj kolega a Miláček publika. Darek Vrána. Darek už byl. Snabej stejn a onýho. Teď to moc na YouTube, vole, tam je ten Darek, vole. Darek Vrána. Volno, přilož. Nevidím to moc rád, tohleto. Ne. Tak to tam uvidíš. Může se to stát, totiž každý může se jednou takhle jako... Opije, každému. Kamile, řekni něco na YouTube. Kuty! Tohle nebylo nic nekontrolovatelného. Ale na... Jako s tím internetem já jsem prostě jako. Kamile, řekni něco na YouTube. Veď Kamila, tak si teď Řekni dobré, ty vole. Já jsem střízliv. Já jsem dneska nepil. Ano, ten jistě. Ne, chceš vody, ale nebo co?
Prej údajně.